Ahojte hráči a vítejte u dalšího videa, tentokrát od Santy. Napsal mě, že prej tam dal pár dobrých ran, takže jelikož dneska nemám co dělat a ve sportce bylo prdlajs, tak to můžu natočit, tak si to užijte.
taková zábavná bitva. 3200 damage, žádný kill, ocelová zeď a dvoječka. No. Tak se uvidíme u dalšího videa. Tak ahojte, vidíte.